100 kryps a prostě mu tam hraje hudba. Do Chromebooku dobře dávají na to, že to hraje záložku. Vips, a prostě mu začne hrát hudba. I když si zapne novou záložku a tu vypne, tak to, že tam hraje hudba. No, z toho. Přitom jakože, to je docela... My name is Foxy. Ale musím jít do jednou paměť. Počkej, Beráš,